je potřeba se ještě o ně učit. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Jsme v samém závěru 41. Silmet Rally Příbram. Soutěž přinesla hodně napínavou podívanou a lví podíl na tom měl určitě i Honza Dohnal, který v soutěži zvítězil a hlavně sem divákům do České republiky přivezl představit neskutečný stroj, kterým je Ford Fiesta VRC, který ještě v loňském roce závodil v mistrovství světa. Honza Dohnal, Ivo Vybíral, vítězná posádka letošního ročníku Rally Příbram, která zvítězila s náskokem téměř jedné minuty před Václavem Kopáčkem juniorem, kterého navigoval Petr Picka. Tato posádka s Fordem Fiesta R5 odjela velmi pěkný závod a nechali za sebou Vojtěcha Štajfa s Františkem Rajnohou, kteří si sem do Příbramy přijeli vyzkoušet Škodu Fabia Rally 2 Evo. Čtvrtá příčka Martin Vlček s Alexandrou Skripovou, pátý Karel Trněný s Christianem Dérem s Fordem Fiesta R5 a šestá příčka nakonec patří Davidu Tomkovi, kterého navigoval Roman Švec ve Škodě Fabia Rally 2 Evo. Filipe, gratuluju, takováhle premiéra v R5C, to se nepamatuju se, kdyby se něco takového někomu povedlo. Mohlo to být ještě lepší, ale technika stála trošku proti vám. Na druhou stranu to auto je tady a nemuselo tady být. Jo, určitě mohlo to být mnohem horší. Máme určitě velký štěstí, že jsme dojeli až do konce a vážím si toho a jsem moc rád, že jsme to dotáhli až sem. A přitom jsme jeli docela rychle, si myslím, takže účel to splnilo a doufám, že nám to pomůže jet ještě rychleji s tou Fiestou a najít ty limity. Cítil jsi se v tom autě postupně, řekněme, komfortněji a měl jsi jako pocit, že ho ovládáš víc a víc, anebo ne? Protože v té první rundě mi přišlo, že jsi jel ještě rychleji než ty druhý. Tak v té první rundě to bylo takový, my jsme začali docela rychle, si myslím, tou jedničkou. Měl jsem tam pár lekacích takových momentů, ta dvojka byla taky zase dobrá, ale já jsem úplně nevěřil té gumě, já jsem na ní nikdy nejel s tím autem. A potom se přehodilo to na té trojce, do té doby jsem měl jako asi nejlíp, co jsem zatím měl. A to odpoledne jsem se nějak snažil zase najít to tempo a myslím, že jsem ho nějak tak našel. No. Snažili jsme se jet bezkrizovák, čistě, podle rozpisu, takže to myslím, že vyšlo. Asi všechny zajímá, jestli to byl nějaký jednorázový start tady s tou R5-kou, anebo jestli to máš někde v hlavě a chtěl bys se tady s tím autem předvádět častěji. Jo, tak zatím to byl jednorázový závod, uvidíme, jaký to bude mít ohlas, nebo co na to sponzorové. Ale určitě se těším na další závod s Fiestou, to je taky moc dobrý závodák. Určitě je a ohlas u mě to mělo skvělej, ale nevím, jestli to bude stačit teda. No, snad jo. Díky. Díky. Levá 4 a 50. Pravá 4 a 6, bordel, bacha, 80, levá 5, 6 a 20, brzda pravá 7, open. Levá
mezi pravou 3 minus tyč, do levé 5 plus plus tyč, 100. Levá 3 plus plus full, za ní je 100 a horizont leva doprava full a 100. Davide, Příbram máš za sebou, jak se ti líbila? Příbram je hezká, měl jsem strach z toho deště. Ráno, když jsme jeli na těch suchých, tvrdých slikách, ještě se nám zakousli stěrače do sebe, tak jsem říkal, tak to je super, to jestli bude opravdu pršet, tak to bude zážitek, ale povedlo se to, vydrželo to, jenom trošku chcelo tady na těch druhých Dublovicích, ale pěkný. Příbram je hezká, rychlá, bylo dobře, že bylo sucho, protože tady ty asfalty strašně kloužou a bylo by to asi vohupu. A ty jsi vyrazil v té tvrdňácké variantě s tou tvrdou pneumatikou, anebo si čekal nějakou přechodnou variantu ráno? Hele, já nerad jezdím na přechodných variantách, tak jsem si prostě řekl, že musím jezdit na tý tvrdý, a když pro dlouho bude pršet, tak těch pár úseků prodám a chtěl jsem se svíst, takže jsem jel rovnou na dvackách od rána. Vezl jsem si teda dvě rezervy, ale stejně bych je tam nedal, protože by byly k ničemu. Takže jsme jeli tvrdý auto od rána a doufali jsme, že nám bude přát. Tady v Příbrami je hodně takových těch míst, kde jsou ty klouzavý asfalty, které kloužou i za sucha. Tam asi, kdyby na to spadla voda, tak by to byla velká lagrajda. Ale právě v těch druhých Dublovicích jsem za skokem. Začalo pršet a Roman stěračil na pornorma, mě furt jako uklidňoval, že ten asfalt je suchý, ale když už jsem viděl ten nelský asfalt, tak je úplně mokrý. Si říkal, hoši, to už je prostě opuser. Takže tam jsme zvolnili, no, tam jsme trošku dostali, ale ono těch kluků okolo nás tam zapršelo všem, takže jsem byl rád, že jsme to měli všichni stejný a že ten závod, který jsme mezi sebou sváděli, to neovlivnilo to počasí, že někdo by to měl lepší, někdo horší. Takže se mi to jako líbilo celý. Byl jsi taky prohlídnout VRCčko, to nový, krásný, velký? Ale byl jsem si ho prohlídnout a musel jsem jít rychle zpátky, abych nechytil nějakou slinu a nějaký nápad, že bych se třeba prodal kus garáže nebo baráku s obyvákem a šel bych si to třeba půjčit na sprint nějaký, ale jenom když jsme za Honzou jeli dneska na přejezdu, ten zvuk je prostě úplně elektrizující, co to auto jako vydává za zvuky, za skřeky, jak to vypadá, když to jede. Čirá závist. Díky. Jo, taky. Karle, počasí trošku pozlobilo, i to vypadalo, že v závěru možná spadne nějaká ta kapka, ale vám tam možná i nějakých pár kapek spadlo, ne? Na RZ-u, ale jste tady a vypadá to, že jste spokojený. Tak musím říct, že ta první runda s tou mojí volbou nebyla úplně šťastná. My jsme teď, jako pro mě netypicky byli hodně opatrný a neměli jsme vlastně jako žádnou správnou sadu kompletní, takže jsme se trošku trápili na těch prvních dvou, třech ložkách. A pak jsme říkali, že už je za cenu zničení, takže pojedeme jakoby rychlejš. A začali jsme tahat, protože tam kluci před nás nějak skákali, tak jsme si to trošku srovnali v hlavě. A ta druhá runda už jsme šli jako na jistotu, že teda bude slejk a tam paradoxně teda nám na té druhé nebo třetí vložce v té rundě docela zapršelo. Ale to je všem, že jo, takže museli jsme se s tím poprat a jsem moc rád, že jsme tady. Víš co, já si vždycky vybavím, když se řekne Příbram, já si vybavím, jak bývala ta rampa tamhle o kousek níž, takhle u toho obchodního domu. Před mnoha lety a ty jsi tam byl s VRCčkem a tím, jak jsi tedy přejel tu rampu, tak jsi získal titul vícemistra. Pamatuješ si to ještě? Ty jsi byl vícemistr České republiky. Dneska si to málo lidí pamatuje. A s vrcem, s oktávkou. Jo, to si samozřejmě pamatuju, protože to byl jeden z vrcholů, že jo. To bylo úplně nejvíc. To bylo tady v Příbrami, tady musela být hezká oslava potom, víš? Ne, tady jsme získali, ale oslava byla potom v Třebíči. My jsme končili v Třebíči, si myslím, že si to pamatuju správně. Ale byla to hlavně doba, kdy ty vrci opravdu byly celosvětově úplně nejvíc, že jo. A zrovna ten náš mistrák se řadil mezi ty nejsvětovější, protože prostě tady jela špičku hrozně moc lidí a bylo to příjemný, bylo to úžasný, ale bohužel dějiny se neptají. Dneska, když vidím, jak se jede zase třeba s těma R5-kama, je to prostě fakt to je mazec. Musím říct, že jako, když jsme se o tom tady bavili s klukama, že když jako si myslíš, že jedeš docela fajn a pak přijedeš do cíle a ten rozdíl je tam celkem velký, tak jede se rychle. Dějiny se neptají, jde se rychle a ty seš tady pořád, to je takový stabilní moment. Tak já věřím, že ještě dlouho budeme, nás to baví a děláme všechno pro to, aby to furt mělo nějakou úroveň. Díky. Taky. Martine, bramborová medaile je vždycky neúplně populární, ale v tvým obličeji se nezračí úplně velké zklamání ani velká radost. Při dnešních cenách zemáků je to úplně v pohodě. Ne, dobrý je to, kluci za první jedou rychle a za druhé my pořád řešíme nějaké potíže. My jsme po minulém závodě vyměnili všechny palivové pumpy a zjistili jsme asi teď pravděpodobně, že bude problém někde ve svazku. Takže nám opět odešly palivové pumpy a už je to pořád dokola a jsem z toho trošku nervózní, no, takže
uvidíme, ale jako to tempo je poměrně vysoké, kluci jeli rychle, jak Vojta, tak Venda, a jako nemělo úplně význam riskovat. Já potřebuji zítra do práce, zítra podotýkám, takže jsem nemohl nějak riskovat. Já bych tě chtěl jako upozornit, že zítra je neděle a v neděli slušní lidi nepracují. A myslím, že zítra nevyjde světlo, vyjde. To znamená, že pracujeme. No, já nejsem služebník boží, tak musím. Celkově Příbram, rychlostní zkoušky. Dalo by se, já vím, že na kdyby se nehraje, jo, ale kdyby si odmyslel ty technické problémy, byl by si schopný bojovat o tu bedínku blížej? Určitě jo, tak my jsme tam 3-4 vložky, když to zrovna fungovalo, jeli s klukama v desetině na ty kilometry, jo, takže to nebyla jako žádná hrůza a navíc jako... Myslím si, že by asi bylo kde zrychlit, ale ta ztráta té motivace v momentě, kdy ti na rychlostní zkoušce 20krát vypne motor, tak to za prvně se bojím o motor a za druhé prostě je to jako kdyby ti povisili přívěsný vozík za sebe. No. Trošku jsme tady takhle někde vyposlechli, že na té rychlostní zkoušce si potkal i něco, co tam být nemělo. No, tak to bych chtěl pozdravit pár pořadatelů, protože to teda jako jsem si docela nadýchal do přilby. V cíli rychlostní zkoušky v podstatě v plné rychlosti v levotočivé zatáčce, když jsem byl na levé straně, mě do protisměru vyjeli dvě auta. No. Tak nevím, pravděpodobně nedbali pokynu pořadatelů a minimálně si myslím, že ti dva, co to řídili, by zasloužili jako pár facek. No. Protože představa, že bych nezabrzdil, neuhnul na stranu a trefil je čelně v tom součtu těch rychlostí, asi jako 200 do zdi, tak nějak bych to viděl. To si ani nechci představovat. Vlku, jsem rád, že jsi to zvládnul, jak jsi to zvládnul, ať se daří dál. Jo, mějte se krásně, čau. Levá 3, hned levá 6-7C, teď 80, brzda, brzda, klouže, pravá 7-8, teď šlo to. A horizont levá 6-7, šlo to teď. Vojto, hlavním cílem tady před startem rally Příbram asi říkal, že bodový zisk, který upevní tvoji pozici v šampionátu, no a to se všechno povedlo. Bodový zisk a bedna, já myslím, že obojí jsme splnili. Ráno jsme blbě vybrali pneumatiky, protože jsme si mysleli, že tam i k sedlčanům přijde ten déšť a bude mokro, takže jsme to vybrali blbě. No a bojovali jsme s tím svý první sekci a tam nám Venca Kopáček ujel a v té druhé sekci už jsme ho nedohonili. Takže s třetím místem spokojenost premiéra se Škodou Fabia R2 Rally 2 Evo se povedla. Auto je to dobrý, takže s ním pojedu i ve Frouneku na dalším závodu. Až takhle tě zaujala Fabie, tady té evoluce, se kterou jsi neměl zkušenosti. V čem je výrazně jinčí, jestli vůbec je nějaký dramatický rozdíl? Tak proti starý Škodovce vnímám velký rozdíl v chování podvozku. Tohleto auto je určitě výrazně dál a jede se s ním jako lépe. Musím to ještě načíst a z hlediska jezdeckého pro mě, který jsem zvyklý na Volkswagen Polo, tak proti starý Škodovce i proti Polu je tady úplně jak převodovaná převodovka, takže jsem se hledal, takže proto s tím chci jet ještě další závod, protože si myslím, že teďka ty poslední dvě vložky už jsem trošku jako věděl, jak kterou zatáčku projet na jaké rychlostní stupeň a to chvíli trvá, než si to na to jezdec zvykne. Já vím, že cizí rozhovory se poslouchat nemají, ale já to občas dělám, já už takový jsem. A teď jsem tady odposlechal nějaký rozhovor, že si potkal někde na rychlostní zkoušce něco, co jsi tam potkat neměl. Tak já jsem to vždycky vnímal, že to je někde na východě, jo, tady ty věci se dějou. Jako ze Slovenska byly občas takový záběry a z různých takových jako východních zemí, kterým se smějeme. A nedokázal jsem si úplně představit, že tady na Příbrami potkám dvě auta civilní v protisměru na RZ-tě. Bylo to za horizontem, takže jako kdyby tam pořadatel nezačal zuřivě mávat na tom horizontu, takže jsem trošku zpozornil. Myslel jsem si, že tam nějaký auto přede mnou třeba vyletělo nebo něco takového, takže jsem ubral, ale nedopadlo by to asi dobře, protože tam jeli dvě auta a ty lidi jsou hazardéři a hazardujou i s našima životama. Nechápu prostě, že někdo něco takového může udělat. Uvidíme to v onboardu? Já myslím, že jsi se nahrál, jakože asi se nahrál, tak to určitě uvidíte v onboardu. Doleví 5 značka. Dopraví 8 krátká, 80 brzdy včas, levá 9.
Václave, po povedené rally Plzeň se dá mluvit teď i o další velmi povedené soutěži tady v Příbrami. Spokojenost v týmu? Hele, určitě, tak jsme druhý za Honzou Dohnalem. Mohlo to být lepší, neříkám, že jsme ho mohli jako porážet, to ani náhodou prostě, ale pěkně jsme si zazávodili s Vojtou, trochu jsme si to zkomplikovali defektem, ale super závody, počasí nakonec vyšlo, takže super. Řekl bych, že spousta fanoušků očekávala, že ten souboj mezi tebou a Vojtou se ještě zdramatizuje ke konci. Hlídal jsi tu pozici už? Hele, tady nejde říct, že jsme si to hlídali, jsme jeli nějaký své nastolený tempo, to, co to auto nějak umí, to, co umíme my, a tak to nějak vyšlo. Dá se říct, že Příbram nezazlobila s počasím, pneumatiky, nějak jste to chytali nakonec? Hele, trošku to ráno zazlobilo, dali jsme tam nějakou, řekněme, měkčí směs, po druhé vložce už nám z toho lezlo plátno, takže jsme to museli nějak kombinovat, že jsme tam dali mokrou, jednu dozadu a zbytek byl takový otrhaný, takže nějak jsme to dopláceli tu první sekci a tady tu druhou sekci už to bylo jasně daný, všechno suchý, takže to tak nějak už dopadlo a dobrý. Seš druhý za tím obrovským VRCčkem, máš to aspoň trošku radost, nevypadá to? Ne, já mám jako spíš, jsem zklamaný sám ze sebe, z nějakého výkonu, z nějakých chyb, co tam jako předvádím, ale jinak jako bejt za Honzou Dohnalem, který je prostě jednak špičkový pilot a má špičkovou techniku, tak my jsme jako spokojení určitě. Honzo, gratulujeme k úžasnému výkonu vyhrát doma s takovýmhle autem a při takovýhle hezký soutěži to je pocit, asi, který si nezapomíná, ne? Ano, ale to nebyla naše priorita, jet za každou cenu za vítězstvím. Pro mě bylo největší takovou jako chlapskou výzvou udržet to na cestě a zkusit se v ovládání toho auta posouvat a snažit se ho jako víc a víc využívat s každým kilometrem nebo s každou rychlostní zkouškou, kterou jedem a musím prosto sebekriticky říct, že prostě prostor pro zlepšení je jich spousta a chce to další kilometry, aby to člověk dokázal využít o trochu víc. Prostě to auto má neuvěřitelné možnosti a my jsme s ním jeli nějak prostě a je potřeba se ještě o ně učit. Já si myslím, že v průběhu soutěže bylo jednoznačně vidět, že si na auto zvyká, že se do něj opírá čím dál tím víc. Byla to jenom naše, byl to jenom náš pocit, anebo to byla skutečnost? To byl můj cíl, prostě někde začít, tak aby to bylo bezpečný a postupně přidávat a po konzultaci s inženýrem jsme zkoušeli jiný přístup brždění, protože to auto funguje fantasticky na balanc a ten aeropaket dělá ve vysokých rychlostech nádherný přítlak tomu autu a dá se prostě nastoupit na brzdy tak agresivně, že mi to jako mozek nebere, že na nic takového z dosavadních aut jsem zvyklý, ale ten brutální agresivní nástup na ty brzdy způsobí, že to přilepí prostě k zemi ten přední splitter a vlastně i když mám pocit, že mi padne kyčel, tak stejně ty přední kola jako se jen tak neutrhnou z toho gripu a pak se malinko poleví z toho tlaku a vlastně do místa, kde potřebuju zabočit, tak už kontroluju jenom, abych ty kola neměl přiblokovaný, aby to bylo co nejefektivnější. Takže je to taková jako technika k modernímu autu, tak, aby se prostě využilo co nejvíc a to je třeba věc, kterou je potřeba si osvojit a zažít a stejně je to v nájezdu do zatáček. Prostě pokud jsou pomalý nebo středně rychlý zatáčky, tak je potřeba to tam jako agresivně strčit a až když to mám tam, kde potřebuju, tak teprve dá ten plyn. Nějaká jako plynulý zatočení nebo plynulá hra s plynem, to se tomu nechce zatáčet a chová se to pak jako dvoukolka nedotáčivě. Naopak v rychlejch pasážích, kde funguje to aero, kde to je prostě přisátý k zemi, tak se s tím zatáčí naprosto plynule a jede to jak po kolejích. Jako, to je obrovský rozdíl a je potřeba si to vždycky jako uvědomit, která zatáčka je pomalá, která středně rychlá, která opravdu jako rychlá a trošku se tomu člověk musí přizpůsobovat a když pokud jako chce to víc využívat, a je to fakt jako výzva, je to vysoká škola. Honzo, já to nedělám často, ale chtěl bych ti za fanoušky, kteří tady jsou a kteří tady byli, tak bych ti chtěl poděkovat, že jsi sem to auto přivez s tou partou lidí, kterou máte kolem sebe a že jsi nám ho tady ukázal, protože to je svátek.
Já to cítím úplně stejně a chtěl bych poděkovat všem zúčastněným za to, že jsme vůbec takovýhle projekt mohli dotáhnout do této fáze a klukům v týmu Brinda Racing za nasazení a přístup, inženýrům za rady a analýzy a především partnerům, kteří nám umožnili vůbec o něčem takovým přemýšlet. A jsem si vědom, že to je něco naprosto výjimečného a budu doufat, že s přibývajícím časem takových příležitostí bude třeba víc, ale teď prostě budu muset dlouho vstřebávat tady ten krásný zážitek. Honzo, kluci na Nově vždycky nakonec dávají borec nakonec, tak já jsem si říkal, že tady musím využít příbramskýho matadora, veteránu dneska už, jo, jako učitele. Jsi blbej. Honzo, Filip Kohn tady pod tvým vedením si myslím předvedl docela fajnový výkon. Jo, já jsem moc spokojený. My jsme stáli někde v půlce první vložky a já jsem říkal, to bude tak třetí, čtvrtý místo a bylo to druhý, takže jako to jsem čuměl a jel přesně tak, jak jsme se dohodli, prostě rychle, plynule, žádný zbytečný divočiny, včas odbržený, včas plyn a splnil to úplně na jedničku. Bohužel technická závada, zase marketingově to obletělo internet, jeho hořící auto, ale samozřejmě bez toho bychom se obešli, ale to, že bude bojovat nebo že měl šanci bojovat o bednu na svém prvním závodě s R5-kou s takovýma matadorama, jako je Vojta Štajf a Vena Kopáček a nebyl zase tak daleko za nejrychlejším autem vlastně v rally za VRCčkem, takže hodně dobrý. Ale ona to mohla být pěkně drhá reklama, jako jo, když jsme u toho hořící auto, to, ano, je to sledovaný, ale dovedu si představit, že byste si to odpustili. Nicméně, poslední otázka na závěr, když to tady vidíš, ty auta, zase jsme se aspoň trošku nebo vůbec ne? Jo, tak strašně rád bych jel domácí závod s R5-kou. Vlastně tam na tom skoku, co Filipovi Dublovicích to zašlo hoře, tak mě tam upadlo kolo, protože jsem RZ-tu předtím trefil antikát a vohnul jsem spojovačku, takže ten skok nám není úplně, není to úplně náš skok. Honzo, díky a těšíme se, až to zase uvidíme v rally. Díky, čau.